Myslíte, chybí televizní hlasatelky v dnešních televizích? No, tak já si myslím, že tam vlastně nechybí, protože tam jsou. Akorát ta práce je trošičku jiná. Tak je pravda, že už se nenastavuje zrcadlo. Přesně to jsem se chtěla zeptat na nastavování zrcadla. A nechybí vám televizní práce takováhle jakoby hlasatelská? Já myslím, že už to bylo. Všechno. Už to bylo. Už to bylo. Je to rychlejší. Ale byla všechno. To krásná doba. Vzpomínám si i na své kolegyně. Pro mě to bylo úplně rané mládí, začátky všeho. Takže na to moc ráda vzpomínám a myslím si, že mi to do života, ať už profesního, ale v podstatě i do mého osobního hodně dalo. Vy jste vlastně vyhrála konkurs do televize v 17 letech, takže se začínala jako hodně mladá. Řekla jste, co vám to dalo profesně, osobně, mohla byste být konkrétnější? No tak začnu tou profesí třeba. Protože tenkrát se opravdu hodně dbalo na to, jak se mluví. Byly v podstatě dva.